Prevence rakoviny tlustého střeva a konečníku, prsu a děložního čípku je hlavním tématem informační kampaně zaměřené na širokou veřejnost, jejímž nositelem je Ministerstvo zdravotnictví České republiky. Tato kampaň, do které se zapojí i řada herců, kteří mají s rakovinou osobní zkušenost, nyní míří do Litoměřic, kde se ve čtvrtek 12. března v době od 15 do 18 hodin uskuteční ve formě tzv. roadshow, na jejíž přípravě se spolupodílí také Zdravé město Litoměřice a Městská nemocnice v Litoměřicích. Tato kampaň, která probíhá v současné době zhruba v 25 městech České republiky, by měla probíhat i 12. března u nás. My jsme byli osloveni a jsme také moc rádi, že k nám tato kampaň zavítá. Kampaň by měla probíhat v prostorách obchodního centra Albert na propojení obchodního centra Galerie na Soutoku. Jako největší poskytovatel zdravotní péče v regionu, tak jsme byli osloveni, abychom tuto akci podpořili účastí našich odborníků z nemocnice. My jsme si při té příležitosti mimo jiné dovolili také oslovit i privátní lékaře z oboru gastroenterologie a gynekologie, aby se k této akci také připojili. To, že se kampaň uskuteční i v Litoměřicích, rozhodně nelze považovat za náhodu. Litoměřice mají zpracovaný zdravotní plán, který vychází ze zdravotní analýzy. Máme nové výsledky z roku 2014. Tato analýza je na webu Zdravého města Litoměřice. A z ní vyplývá, takhle nám vypadá analýza, a z ní vyplývá, že druhou nejčastější příčinou smrti jsou úmrtí na zhoubné nádory. Trend úmrtí ale je sestupný, což je pozitivní informace, ale teď je tady to pozor, ten vykřičník, výskyt zhoubných nádorů vzrůstá. Proto je právě důležité absolvovat preventivní vyšetření, včasné monitorování a odhalování zhoubných nádorů. Hlavním posláním této preventivní kampaně Ministerstva zdravotnictví je zvýšení návštěvnosti preventivních vyšetření, která dokáží odhalit nádorová onemocnění včas a významně se tím zvyšuje možnost vyléčení. Odborníci, kteří budou na akci přítomni, veřejnosti blíže představí jednotlivé screeningové programy a jejich význam pro včasné odhalení rakoviny. Lidé budou mít v průběhu roadshow možnost přímo na místě s přítomnými odborníky konzultovat své individuální dotazy. Bude připravena i možnost předat svým blízkým osobní fotografii se vzkazem stejně, jako to učinili Šantal Pulén, Ilona Svobodová nebo Jan Čenský. Současná situace v České republice, ale v podstatě i tady na našem okrese, je stále incidencí poměrně vysokého počtu. V Česku se nachází kolem 40 nových případů na 100 000 obyvatel. Ovšem největší problém je v tom, že stále z těchto 40 případů je zhruba 50 až 55% v pokročilém stádiu. To znamená, že řešení, léčení a všechno okolo je velice náročné. Pokud je velice včas zachyceno nádorové onemocnění, je ta léčba mnohem jednodušší. Samozřejmě pacient se nevyhne chirurgickému zákroku, ale další výkony už v podstatě mohou být výrazně omezené. Pokud se objeví polyp, který při koloskopii vidíme dobře a odstraníme ho, a na polypu je jen malý takzvaný karcinoma in situ, pouze odstranění toho polypu je definitivním řešením. Pokud se týká toho jednoduchého testu na skryté krvácení, tam prakticky o žádný zákrok nejde. Pokud se týká koloskopie, je to invazivnější vyšetření, ale je to rovněž vyšetření bezproblémové. A naši pacienti v zásadě koloskopie přijímají velice dobře a ostatně je to vidět i na těch webových stránkách. Chci upozornit na to, že ta incidence nebo výskyt na věku tohoto onemocnění je nejvyšší kolem 60. Více informací ke screeningovým programům u vybraných nádorových onemocnění najdete na www.bezrakoviny.cz.